Byl krásný podvečer. Říká se tomu zlatá hodina. Pro fotografii je to jedna z nejoblíbenějších chvil dne, kdy slunce nízko nad obzorem kreslí po krajině jindy nevídaným světlem. Slovy klasika, ideální chvíle k tomu kochat se. Hele, oni zastavují, jdu se zeptat, co se děje. To bylo to poslední, co pronesla mladá žena, když vůz jejich kamarádů před ní zastavil u krajnice. Otevřela dveře a vystoupila ven. No teďko to období, který nastane, nebo ten podzim obecně, je samozřejmě na tu viditelnost daleko horší. To znamená, ať už ranní mlhy, nebo večer zataženo a špatný počasí, tak samozřejmě ta viditelnost na té silnici je z části omezená a hraje o to větší roli potom pro ty účastníky. Každý by se měl snažit o to, aby třeba jeho vozidlo bylo osvětlené, pokud jede na kole nebo na motorce, aby měl třeba bundus reflexní prvky, o chodcích nemluvě. Ale první je oplesci reflexní vestu. Prostě důležitý je, aby ten člověk, který pomáhá, nebo má poruchu, nebo je po dopravní nehodě, to už jedno, dbal na svoji bezpečnost, to znamená byl vidět. A pokud má někdo tmavé oblečení, nebarevné oblečení, je snížená viditelnost, tak opravdu není vidět. A proto máme ty reflexní vesty nebo reflexní prvky. Řidič dodávky si ženy na vozovce všiml na poslední chvíli. Reagovat už nestihl. Ještě nebyla tma, možná proto žena nepomyslela na reflexní vestu. Ale už nebylo ani světlo a viditelnost byla o dost horší, než se zdálo. Každopádně, lidé v prvním autě se už své kamarádky nedočkali a ona nikdy nezjistila, proč vlastně zastavili. V každém případě je zásadní dbát svoji bezpečnosti. To znamená reflexní vesty, které máme mít všude, reflexní prvky. Některé státy, například Rakousko, tam si musíte vestu obléct už ve vozidle, což považuji za ideální. To znamená, vystoupíte z vozidla a již máte na sobě reflexní prvky. Samozřejmě pořád musí být snaha o to zase být vidět, dávat pozor, abych se sám nestal dalším účastníkem nějaké další nehody. Ale určitě tomu můžu jít naproti tím, že si pořídím nějaké prostředky, které mi pomůžou k tomu, abych byl na té silnici vidět. A to znamená nejrůznější svítící puky, nejrůznější zařízení, které můžu mít v tom autě běžně uložené, neotravují mě a není to nic velkého, co by mě obtěžovalo v kufru. Ale v případě, že se dostanu k té dopravní nehodě za snížený viditelnosti anebo v noci, tak určitě můžu jít naproti tomu, abych byl vidět. Vidět a být vidět. Zní to hrozně jednoduše. A možná právě proto se na to často zapomíná. Reflexní vesta, reflexní prvky a samozřejmě nezbytná opatrnost. Člověk na silnici je zvláště zranitelný. O to víc, čím nenápadnější je. A stále platí zásadní zásada jezdit jen tak rychle, abychom byli schopni zastavit na vzdálenost, na kterou máme rozhled. Zkrátka, kam nevidím, tam nejedu. Byl krásný podvečer. Říká se tomu zlatá hodina. A tahle byla zvláště nezapomenutelná. Ty to zvládneš, CZ.